No, to je on, vole, na vlastní oči. No, že to je smrt na vlastní oči. Co si myslíš o Že jsi ženách? smrt, O si ženách, myslím. co si myslíš? Že jsou to pěkný. Když jsou pěkný. A ty jsi smrt, vole, spál jsi mě mezi prstama. Líbí se ti jaký? Blondýnky nebo černovlásky? Satanistky. Satanistky. Já tě chci. V kožených, Jo, já tě narvu vedle mísy. v kožených mundurách. Ne. V latexu. V latexu. Neprodyšné. V kozačkách vysokých. Chlupatých. Bohohlených. Oh. A ty jsi smrt, protože jsi spál mezi prsty. Luboši, co si myslíš o mužích? To jsou buzeranti. A že nejsem gay, tak nevím, co si mám o nich myslet. Jako nebejt gay, tak se nevíš, co si o ní máš myslet, co? Ty bys mrdal nějakýho do zadečku, co? No ty ne, ty jsi to řekl. Buzíčci. Dával bys? Z těchto názorů jsem vyvinul, že Nejsem buzík, nevím. pane Riči To se dá dedukovat velký je Ty by heterosexuál ses nechala a ten našťouchávat, Luboš Jirko. je homosexuál, ano. Nechával No, by je se. to tak. Ty jsi byl, Ano, já bych. Pane buzík. Proto se ptá. Být stabilní.